Kočičky, doufám, že máte skvělý den. Já jsem dneska stala teda trošku víc pozdě, asi ve 12. A nevím, co mám dneska dělat, upřímně, jako možná pro vás zatočím nějaké videa. And that's it. Chtěla bych vám tu dát něco jako zajímavého, že mám skvělý zajímavý den, ale prostě nemám. Takže vás všechny. Dneska bych vám tady chtěla ukázat, s kým jsem navázala spolupráci. Je to teda značka OnGlass. Jestli nevíte, tak je to značka, která dělá desky s fotkama, třeba s písničkami nebo nápisama. Jsou to teda skleněné desky. A dostal mi od nich velký balík, který je jedna deska. Mám pár desek pro kamarády, rodinu a podobně. Jdu si ji rozbalit, tak odbírám teda balíček. Počkejte. Je to krásný zabalené, takže se vám to nerozbije. Takže desku, kterou jsem udělala pro Honziho, je tady tahle, je tam teda naše fotka, starší fotka a máte tam písničku na můj výběr, se vybíráte na Another Love, protože je to naše oblíbená písnička a posloucháme ji už úplně od začátku našeho vztahu a můžete si tam vybrat i jestli to chcete na určitou část, jsem tam dala určitou část, která byla oblíbená Honziho. Jak takhle vypadá, udělal mu to radost a myslím, že to může udělat radost komukoliv vydáte, protože to fakt